Tak já bych chtěl popřát novému programu Erasmus+, který bude realizován v letech 2014 až 2020, co největšího úspěchu. A zejména bych chtěl vyzvat mladé lidi, studenty, žáky základních, středních i vysokých škol, aby využívali možnosti, které jim Erasmus+, nabízí. Zejména bych chtěl zdůraznit, že je nezbytnou podmínkou pro uplatnění na trhu práce, zvyšování konkurenceschopnosti mladých lidí. A právě Erasmus Plus v mnoha svých prioritách na, ten, na tuto oblast míří. Chtěl bych zdůraznit, že Erasmus Plus nabízí spoustu možností pro mladé lidi, jak si zvyšovat vlastní vzdělání, vzdělanost, jak navazovat kontakty v zahraničí. V rámci Erasmu Plus jsou některé prioritní osy, jako například záruky pro mladé, kdy je možné, aby po ukončení vzdělávacího procesu mladí lidé nastupovali do stáží, do podniků, do firem o období například čtyř měsíců, kde by získali základní přehled a pracovní návyky, které jim pomohou potom v lepší uplatnitelnosti na trhu práce. Program Erasmus Plus zejména směřuje na mladé lidi, protože podle statistik, které máme k dispozici, je právě nezaměstnaností nejméně ohrožená skupina vysokoškolsky vzdělaných lidí, což je v České republice asi 2,5 a lidí se s ukončeným středoškolským vzděláním, což je asi 4,5 veškeré populace. Z toho jednoznačně vyplývá, že k tomu, aby lidé byli schopni obstát v současné globalizované ekonomice a společnosti tlakům, které, se kterými se setkávají v průběhu svého pracovního života, musí mít dostatečné kompetenční předpoklady, dostatečné, dostatečnou flexibilitu pro to, aby mohli na trhu práce obstát. Erasmus Plus je program celoevropský. A byť současná ekonomická krize, trvající od roku 2009 do dnešních dnů, v řadě oblasti vedla Evropskou unii ke zkracování výdajů nebo nákladů na určité projekty, tak Erasmus Plus je jednou ze světlých výjimek, kde k tomu nedošlo. Naopak došlo k navýšení prostředků, které hodlá Evropská unie a její členské státy investovat do vzdělávání mladých. Tak, aby skupina generace mladých lidí, kteří jsou dneska ve věku 20 až 30 let nebyla dotčena nezaměstnaností. Již dnes se ukazuje, že v řadě evropských států právě generace mladých lidí bývá označována za generaci ztracenou. A nesmí proto Evropská unie ani její členské státy nadále tento trend podporovat nebo se jej nepokusit zastavit. Erasmus Plus je jedním z programů, který má za cíl tuto ztracenou generaci, takzvanou ztracenou generaci, znovu vrátit na trh práce a dojít tak i k cíli, který je v zájmu ve celé Evropské unie. To je zvýšení konkurenceschopnosti a obstání evropského kontinentu v globálním ekonomickém světě.